Lidičkové, dostala se ke mně taková zajímavá konverzace mezi Tadeášem Kuběnkou a jedním, nevím, jestli tomu říkat úplně fanoušek, ale v názvu tohoto videa je napsáno fanoušek. Dostaneme se k tomu. Já s kámošem děláme různé roleplay na Instagramu, měli jsme jednu skupinu, která se jmenuje Likehouse a kámoš si založil roleplay účet na Tadeáše Kuběnku. On kámošovi napsal, začal mu úplně nadávat, že si bere do huby jeho jméno a začal mu nadávat zprostě. Tadeáš, který je dospělej, nadává 14-letému klukovi. Hele, je to taková blbost, ale je to taky tragikomedie. Prostě si Tadeáš myslí, že se za něj kámoš vydával a úplně se... Víš co, kámoš si ho nevšímal a Tadeáš mu napsal a začal mu nadávat sám od sebe. Je to úplně blbost, ale umírám z toho. Imagine, že zdisuješ někoho za to, že si založí profil se jménem Tadeáš Kuběnka.rp jako... roleplay. Měl to napsáno i v bio, že to je roleplay. Hele, takhle. Jestli to byl reálně roleplay a bylo to braný ten účet jako fanpage, jo? Tak asi jako, tak je to v pohodě a nevím, proč by s tím Tadeáš měl mít nějaký problém. Jestli se reálně ti lidi vydávali za Tadeáše Kuběnku a snažili se poskemovat trošku nějaký lidi, aby jako měli účet s velkými dosahy a tak dále, tak to je potom samozřejmě blbý. To se nedělá, to se nemá dělat a pokud by se tohleto někomu stalo z nějakých větších tvůrců, že by nějaký účet začal reálně popovat a lidi by si reálně mysleli, že to je nějaký účet toho tvůrce, tak není nic jednoduššího, než ten účet vyhrotit na Insta Stories a požádat lidi, ať jdou hromadně nahlásit ten Instagramový účet, ten profil. Jdeme ale se podívat na tu konverzaci, protože to je ono. Takhle přesně by se měl někdo dospělej chovat ke 14-letému klukovi. Já nebudu číst ta sprostá slovíčka, jo? Já budu říkat něco, co je trošku víc family friendly. Kamaráde, okamžitě to smaž, nebo se naštvu. Also, co to meleš za blbůstky, jaké tatínkovské problémy? Přeji příjemné pondělíní odpoledne, s čím konkrétně máš problém? To je taky trošku taková odpověď, jakože si z něj dělá ten člověk trošku srandu, no ale okej, jo. Tady není úplně důvod ještě na to začít nadávat. Teď přijde Kuběnková hlasová zpráva. Je tady moje jméno, moje fotky, smaž celý ten profil, hej, ty se úplně vymrd... What the fuck? Vem si, že ty objevíš nějaký random profil, na kterým jsou teda tvoje fotky a těch profilů je přece hodně. Těhle těch profilů na mě je spousta. I když se nějaký lidi za mě vydávali nějak to úplně neřeším, protože všichni ví, že mám vlastně jako jenom jeden Instagramový účet. Když bych fakt s někým měl problém, tak se pokusím to nějak napsat normálně. Možná bych byl taky trošku toxic, ale neposlal bych určitě hlasovku. Ty kun! Jenom z toho důvodu, že prostě to je úplně dementní, proč bys takhle to chtěl, vole, řešit, když jsi, vole, influencer, jsi známá osobnost. Já se... bože, teď jsi spokojený, tenhle profil nebude existovat do hodiny, nebo ho smažu sám, vyber si. Ty vole, tak jsi ho měl smazat, tak jsi ho měl přece smazat, ne? Teď to není tak těžký, teď jsem řekl, jak se to dělá, teď už vůbec nechápu, proč mu poslal tu hlasovku, kde tomu dítěti, kde tomu klukovi nadává. Jestli mu ten účet vadí, napiš to normálně, anebo, dobře, ten člověk to stejně nesmaže, tak si ho jdi smazat sám, nahlaž ho, jdi to smazat, nemusíš kvůli tomu být jakože a potom tady až Kuběnka je jakože reakční kanály, oni nejsou vůbec objektivní, reakční kanály jsou oškliví. Nechápu nerozumím tomu chování vůbec, jako. Ty vole, ale počkej, hele, když už jsme u toho chování, já sice to, co vám jako ukážu, tak není takový extrém jako tady až Kuběnka, ale Disney totiž rozjelo tuhletu docela zajímavou hru, soutěž Disney Plus Tajná invaze. Mimozemská rasa, která na sebe umí vzít lidskou podobu, chce ovládnout naši planetu. A ty máš za úkol uhádnout, kdo je jakože ten skrál, kdo je ten impostor, kdo je tady sus, je tady Honza, tak se podíváme nejdřív na Honzovo Instastories, jestli nedělá něco suspicious. Konec nadvlády mého trávníku. Tohle je docela dobrý, to by jsem taky potřeboval. Ok, tak tady asi nic. Matěj Rupert. To byl prostě typický Matěj Rupert odpoledne, to je jako ok. Pan Tomáš, moment, pan Tomáš Kočka Česko, co pak asi dělá? To je celkem suspicious. YouTubeři nesportujou. To je jasný pravidlo přece. Vyzkoušejte si to, reálně, já vám to dám do popisku, vyzkoušejte si to a zkuste ohádnout, kdo je sus. No nic, ale zpátky ke Kuběnkovi, ten je jako nejvíc sus tady ze všech. Proč musí psát takhle 14-letým klukovi? Jako, já jsem taky několikrát byl jako toxic nebo nepříjemný na nějakýho svýho fanouška, protože byl drzej nebo si dovoloval, protože reálně občas to fakt jako nejde. Když třeba já tady jdu po ulici a nějaký kluci na mě začnou řvát, děláš Lucce dobře, řvali to sice trošku jinak. Jo, chápete mě, já to tady nebudu říkat, jak to řvali. To je fakt jako hrozný. Ale nikdy jsem nezačal
nikomu jako ze svých fanoušků nadávat, nebo obecně jako jiným, jako nejen mým fanouškům, mojí fanbase, jiným lidem, prostě jsem nezačal nadávat, že jsou to ženské pohlavní orgány a mužské pohlavní orgány, prostě jako ženo drzá, hele, hanba tě, že tě hanba nefackuje. Třeba mě vadí to, že to je fake profil, krucinál, buď si tam napiš, že si nějaká fanpage a neštvi. Ale já jsem roleplay účet, když si to tam napíšu, tak přestaneš hasteřit jak 13-letá holka. Ten účet taky nepíše úplně zrovna jako nejlíp, asi by jsem taky s ním neměl úplně trpělivost. Ale validní, jako celkem na jednu stranu, protože tady až tam hned odpálil, ty vole, silnou hlasovku. Mě nezajímá žádný full roleplay, mě úplně roleplay, prostě se přejmenuji okamžitě, bude tam nějaký fanart, nebo fanpage, nebo nějaká roleplay, ale nebudeš se prostě na teda až Kuběnka. A mě jsou u moc dobře se s ním nedebatuje, teda koukám. Nevím, kdo mi tu nadává do špatné ženy. Nevím, kdo si hraje roleplay se mnou a dá si do bia mám mommy issues. Jak hodně disrespectful. Dobře, mám si to dát pryč, neboj bráško, já mám taky mommy issues. Vel já, ale ne, i kdyby... Co je to krucinál za Igbio? Já nevím, jsem v pubertě, dělám různý sr... Ne! Ten člověk, i když byl docela drzej, právě vyhrál ten hrot. Tady je hrozný vedro mimochodem, já se omlouvám, že vypadám tak, jak vypadá. To je úplně geniální, vem si, že máš hrot s někým a ty mu tam pošleš tohleto jako argument. Proč to jde tak tvrdě? Jaké z toho já mám pocity? No, takhle. Než já řeknu, vy mi napište vaše pocity do komentářů, vlastně ještě jsem zapomněl tak nějak říct. Jak jsem říkal, jestliže měl Kuběnka už na začátku nějaký problém, tak nemůžeš začít konverzaci takhle. Takhle ne. Tvůj respekt hned ze začátku šel dolů jak turistická ponorka Titaniku. Když s tím má problém, má teda to napsat nějak normálně, a potom nahlásit a potom hromadně s jeho fanoušky. Ten admin nebo správce tohle z toho účtu tý roleplay stránky tak taky neodepisoval zrovna nejlíp. Ještě se zastavím tady Tadeáše, Kuběnky. Já jako rozumím tomu, s čím on tady jako má problém. Jestli ten účet se reálně vydával za Kuběnku a potom třeba, to se taky mohlo stát, řekli, hej, je to roleplay účet vlastně, jo, my se za tebe nevydáváme, nebo já se za tebe nevydávám, chill. Tak chápu, že s tím má prostě problém, protože ten člověk může mít dobrý nebo velký dosahy a mohl by potom udělat jako špatný jméno tady jako tomu nějakému influencerovi. Takže já rozumím, proč jako tady až ho začal hrotit, že jo, jasně, ale takhle začít, ty vole... Ne, to je prostě, to je špatně. Napište mi do komentářů, jak na tohleto reagujete vy. No a my se uvidíme příště u dalšího videa. Mějte se hezky. Zatím, čau. Ahoj, já jsem Stej, ale můžeš mi říkat Honza. Jak jistě už moc dobře víš, mám svůj vlastní e-shop stej12.cz a nově jsem na něj přidal tyto peníze. Je to 12 peněz. Bohužel si nedají koupit ještě samostatně. Ale jsou k mikině zdarma. Stačí tedy, pokud budeš na mém e-shopu stej12.cz hledat, která z mikin má vedle sebe obrázek právě 12 peněz. Mimochodem, to není jen tak lidé, jakých 12 peněz, ale jsou to samolepky. Takže pokud chceš samolepku 12 peněz ještě dřív, než to bude mít kdokoliv jiný, utíkej na stej12.cz. Jinak si tě najdu. Věřte, že vám moje produkty vykouzlí úsměv na rtech. stej12.cz. Chci jenom peníze.